Takže začneme s další přednáškou, já to nebudu protahovat. Název přednášky Skorun miliony zní hodně lákavě a už se těším na tuhle přednášku v podání Petry Plemlové. Prosím. Dobrý den, vítám vás tady všechny, kdo jste se přišli na mě podívat. Jak jste slyšeli, jmenuji se Petra Plemlová, ale jelikož tohle jméno si nezapamatujete, tak stačí, když si zapamatujete UNO.cz a popřípadě jsme teďka upravili PPCčka na ta s těmi čtyřmi dětmi. Takže vás moc vítám a doufám, že vám to bude ku prospěchu a že mi tady v půlce neotečete strachy. Tak moje... Jako máme jednu firmu, ale můj první e-shop se jmenuje UNO.design.cz a vždycky, když se setkávám s nějakými e-shopisty, kteří chtějí poradit třeba v nějakém finančním plánování nebo s marketingem a podobně, tak se jich ptám na konkurenční výhodu. V čem je váš e-shop jiný než ostatních stovky e-shopů, který dělají něco podobného? A když mi ten e-shop řekne, že neví, tak mu řeknu, ale přijď, až to budeš vědět. Tak naše konkurenční výhoda je, že tady infantilní obrázky na těch látkách, které vidíte, tak kreslím z velké části. Takže v podstatě nemáme konkurenci, něco takhle prostě bláznivého asi napadne málo koho, takže se nemusíme hnát úplně za cenami. A další naše výhoda je ta, že česká legislativa, jak všichni víte, protože máte e-shopy, je taková, dejme tomu, komplikovanější, takže my se zaobíráme tím, že prodáváme látky, které mají certifikáty pro děti do 3 let, takže celý dny se hrabu v papírech různých a potom se teda něco musím nakreslit, abych se trošku uklidnila. Mimo jiné jsem vám chtěla říct, že nejsem ekonom, jsem učitelka mateřské školy, to vysvětluje tu tabuli. A budu se snažit vám teda všechno říct tak, aby to bylo opravdu co nejjednodušší, protože víme, že podnikatelé e-shopaři toho mají hafec, aby ještě si museli pamatovat nějaké složité poučky a věci, takže jednoduše. UNO.cz, to je druhý e-shop, který máme. A proč vám jako tady říkám, že máme jako 2 e-shopy? Jo, tak protože tam prodáváme různé věci a chce, abyste si něco koupili logicky. Ale další věcí je to, že využíváme synergie e-shopu. Jo. A teď se dostáváme už k jádru té mojí přednášky, mimo jiné. Je to, že když máte třeba takhle 2 e-shopy a jsou jako naštěstí vaše, tak máte jednu velkou výhodu. Když třeba potřebujete koupit látky na kolekci, tak víte, že vás bude třeba ta kolekce stát 500 000, 2 000 000. Pokud máte 2 e-shopy a v tom jenom prodáváte látky a v tom druhém šijete, tak si prostě zaběhnete dolů do skladu a ty látky si vezmete. A když třeba, nedej bůh, těch látek nepotřebujete tolik a prostě kolekce se nechytne nebo něco, tak zase jenom se běhnete a dáte je dolů. Takže zkuste vždycky přemýšlet o toho svýho biznesu, s čím to můžete spojit. Jo, jak jako zjednodušit skladové zásoby. Další slide je nadační fond, který máme na Facebooku. Tak dělám ho proto, protože si stavím ty schodečky do nebe, že už za života, takže už to mám kousek pod mraky, to je jedna věc. A druhá věc, proč jsem vám tady dala ten slide, je, že si nesmíte plést firmu s nadací. Jo, dost e-shopů si to plete a důvodem, proč někdo má nadaci, je, že chce někomu pomáhat. A bohužel to tak mají i e-shopaři. Takže se vás zeptám na základní otázku, kdo ví, kolik máte průměrnou režii? Ale ne na tento rok, ale na rok 2018. Výborně, 2. Takže vy ostatní máte něco, čemu by se dalo říct taková nadace trošku. Jo, protože pokud dopředu nevíte, co vás teda čeká příštím roce, tak je to špatné. Všichni asi víme, co budeme dělat příštím roce v osobním životě. Všichni víme, co budeme, kam pojedeme možná na dovolenou příštím roce, ale pokud nevíte takovou základní věc, tak je potom těžké jako plánovat, dělat finanční plánování a vůbec všechny věci dohromady. Tak, tady jsem vám chtěla ukázat svůj nejlepší produkt, to jsou moje 4 děti. Je to velká výhoda, když máte 4 děti, protože se musíte fakt otáčet. Tak a ta přednáška bude v duchu tady toho skvělého pána Tomáše Bati, který řekl jednu skvělou věc. A to tu, že všechno, co děláte, nebo každou lidskou činnost, kterou děláte, se musí nějak projevit v číslech. A e-shop je přesně o tom. Jo, stále chodíme na přednášky, marketing, PPCčka, SEO, paráda, ale málo kdo z nás ví, jak vypadá tenhle měsíc výsledovka.
Málo kdo ví, jak vypadá finanční plán, málo kdo plánuje tyhle věci. A Tomáš Baťa vyšel taky ze skromných poměrů, taky neměl žádné ekonomické vzdělání jako já a podařilo se mu postavit velký americký sen ve Zlíně. A víte proč? Protože teda my se tady bavíme o něčem, jako jsou big data, jak analyzovat, ale tady ten pán neměl žádné analýzy, neměl dokonce ani počítač a přesto dokázal ukočírovat milionový biznis v té době, v které žil a dokázal zaměstnávat stovky, ne-li tisíce pracovníků. A dělal to proto, protože byl výborný v té základní ekonomice. On rozdělil svoji firmu na malé segmenty a ty malé segmenty musely být vždycky ziskové. To znamená, že, já nevím, oddělení výroby podešví prodávalo oddělení, já nevím, kože lužně, svoje výrobky tak, aby na ně mohli kůži na ty podešvé našívat. A tady ten mikromanagement je velmi vhodný ve firmách, které se dostanou do té velikosti, jako jsme my. To znamená, že máte kolem třeba 40 zaměstnanců. Už nemůžete ukočírovat 40 zaměstnanců. Takže zkuste si jako říct, jak byste ve své vlastní firmě ji rozdělili tak, abyste mohli vlastně každému oddělení nastavit jistý budget. Protože pak se vám nemůže stát, že vám něco uteče. Často se stává, že přijdete na to, že jsou firmy jako my, které mají 2-3 e-shopy, 7 kamenných poboček a pak přijdete na to, že jeden e-shop vydělává na všechny ostatní. Jo, když se podíváte jako hloubš do těch dat, tak přijdete na to, že opravdu jsou odvětví, která nefungují. A protože těch dat je opravdu hodně, tak jste to úplně nejste schopni všechno uhlídat. Takže určitě delegujte a rozdělujte. A proč jsem se rozhodla mluvit o penězích? No, protože o sexu, pokutách, neúspěchu, penězích se nemluví. Víte, co je strašně fajn, když se díváte tady na ty různé webináře, semináře a podobně, že tam jsou jenom úspěšní lidé, obvykle. Jo, tak jsem tu já, že třeba. No, ale bez legrace. Ty lidi, kterým se to nepodaří, tam nejsou. A já mám jednu takovou historku, že jsem chodila, když jsem chtěla čtvrté dítě, já mám čtvrtý císař, jsem chodila na poradnu a jsem říkala, ale prosím tě, chlape, je to v pohodě, tam jsou ženský, co tam mají 5 dětí, 6 dětí, takže úplně super. A mi říká, ale ty, co to nepřežili, tam asi nejsou, co? Jo, takže je to stejně jako s těmahle přednáškama. Proto jsem se rozhodla o tom mluvit, aby jsme si řekli, že ne vždycky ten růst, protože všichni chceme růst, všichni mluvíme o růstu. Ale pokud to nespočítáme dobře, tak se stane to, že ve chvíli, kdy ta firma, jak já říkám, nedej bože, vyroste a bude mít 200% růst, tak se může prostě všechno jako, víte co, a potom jako máte dost zaděláno na problém. Tak. Takže pokud máte všechno z marketingu a máte svůj empatický produkt, kdo má empatický produkt, kdo má produkt, který nemá nikdo jiný, opa, je super. No, paráda, ten máte všichni. Kdo ho nemá, tak si ho vymyslete. Jako taková empatická plena. To je jako super věc. Pokud jako nákup na vašem e-shopku zážitek, jak cestování s Českými dráhami, gratuluju, tak máte další věc, kterou byste měli mít. Pokud máte osobní vztah, máte tam to srdíčko, jo? A vaši zákazníci vám posílají takhle fotky na Facebook a píšu vám, jak se ráno probrali, jak mají super nápad, jak ušijou nový kostýmek nebo něco podobného, tak super, máte další věc, kterou potřebujete. A pokud jako vaše balení těch zakázek pro zákazníky není jenom obyčejný pytlík nebo krabice, třeba takhle. Tak je to super, tak máte všechno, co potřebujete. Takže PPCčka máte, SEO máte, produkt máte a pokud to nemáte, tak to pro boha udělejte nebo se prostě upřednáškujete. Nechoďte na ty přednášky, neposlouchejte tady Plemlovou, ale udělejte ten empatický produkt a udělejte to nevšední balení. A proč jsem si řekla, že jako mám nějaký právo tady mluvit o nějakých financích, tak to jsou naše tržby na našem druhém e-shopu Uno.cz, který prodává to oblečení pro malé děti. Tak jenom, aby jsem byla přesná, do roku 2014 jsme byli v obýváku a tohle je jeden z e-shopů a tady vidíte druhý, takže jsme v obýváku dělali obraty 400 000 ročně.
což jako na Palmovce není úplně pitomý, někde v bytě se 4 dětma a tak. Tady vidíte tržby, jsme v roce 2017 a je to, já jsem si přednášku před měsícem, takže jsme tam byli na tržbách těch 12 a vedle to bylo 5,3, takže 17 milionů a máme před sebou sezonu, takže doufám, že na 35 a 40 se dostaneme. Tak, jak jsem začínala, jo, jako spousta mi říká, prosím vás, jako jste učitelka mateřské školy, asi máte ty pohádky nacvičený, super, ale jako to prostě nejde, když udělat milionový biznis za, prakticky já pokládám svoje podnikání za podnikání poslední 2 roky, protože s těma 4 dětma v obýváku na koleni, to jako fakt nebylo podnikání. Tak já jsem začínala na Flairu. Flair je super v tom, to jsou moje první fotky z mobilu. Moc hezký. A začínala jsem na tom Flairu a výhoda Flairu je, že ti, kteří z vás třeba tady přemýšlí, že by chtěli podnikat, tak dneska už asi jsou jiné platformy než Flair, ale můžete si to testovat, nic to nestojí, nic to nebolí, prostě to vyfotíte takhle nějak, třeba trochu líp a můžete si otestovat svůj produkt. Jo, spousta lidí si vrhá do podnikání s tím, že jako skončí v práci, otevřou e-shop a teď si koušou za 4 měsíce nechty, protože úspory, jak říkal kolega tady nedávno, po babice došly. Takže u nás to byl Flair, ale všechny tady ty platformy, ať prodáváte na Flairu, na Aukru, na Mimibazuru a podobně, mají jeden problém a to, že to něco stojí. Takže ve chvíli, kdy jsem měla angínu, jsem měla 3 dny volný, tak jsem jako vytvořila svůj první e-shop a aby jsme prostě neměli takhle vysokou růži s tím prodejem. V tomhle jsem začínala, tohle je vlastně skoro začátek mého podnikání, takhle to vypadalo u nás doma před rok, asi potom, co jsem začala podnikat, prostě jsme nějakou nešťastnou náhodou všechno přišli. Takže jestli máte pocit, že jako jste na startu a je to fakt, to stojí za hovno, tak až to bude u vás doma vypadat takhle, budete tam mít 4 děti a 500 000 dluhů, no tak to asi přitlačí milion, tak to je teprve pravý start, má to totiž jednu zásadní velkou výhodu. Hůř už to nejde. Tak, hromadná objednávka, co je to hromadná objednávka? Slyšel jste někdy někdo o tom? Neslyšel. Tak, jak jsem teda začala bez peněz? Na tom Flairu to bylo tak, že jsem vlastně nabízela zákazníkům nějaké svoje vlastní přebytky z výroby. No, jako, ale kolik máte přebytku z výroby, že jo? Když tak asi jste někde občas doma něco vyráběli, tak to vás nespasí. A problém byl v tom Flairu v tom, že já jsem teda nabízela i zboží, které se neměla skladem, takže jsem si stála fotku dodavatele, že jo, typicky, dala jsem tam nějaké obrázky, aby na to nepřišel Google, že jo, víme proč, a začala jsem to zboží prodávat. Jenomže jsem běhala jako pes pořád za tím ocasem a furt jsem jako musela přemýšlet a pořád počítat a kalkulačka. Dobře, paní si objednala 5 knoflíků. A 5 knoflíků vám nikdo neprodá. Prodávám jich 500. Dobře, takže já prodám 5 knoflíků za 10 korun a potřebuji 250 korun na knoflíky. A ona si těch položek objednala 20, jo. Takže bylo to docela počítání, než jsem jako přišla na princip toho, jak to správně spočítat a jak to udělat, abych teda zaprvé mohla zákaznicům prodat zboží a jako nemusela jsem to dotavovat, protože nebylo z čeho. Jsem myslela něco, nebo ono už to ve světě existovalo, jako je hromadná objednávka. A to doporučuji všem, kdo máte začínající e-shopy a nemáte peníze na zboží. Napsala jsem prostě na blogy našich blogerek, a nebo jsem napsala našim zákazníkům přímo e-mail. Hele holky, super nápad, u Nuačky super, protože já jsem domluvila u našeho dodavatele 10% slevu na zboží. Má to jeden háček, musím ho zaplatit dopředu. Takže jsem v podstatě vybrala zálohy na zboží, zákazníci si objednali zboží a bylo to super, protože pro představu, jedna role látky má 50 metrů a když je to nějaká pořádná látka, tak vás ta role přijde na 5,5 tisíce. Když máte 8,5 mateřskou, tak každý měsíc koupíte jednu roli a nemáte co žrát. Jo. Takže to není dobrý. Takže hromadná objednávka se udělá tak, že tam holkám nabídnete 20 barev, 20 rolí a z každý ty role vám nakonec zůstanou 2-3 metry. Hele, a máte 10 barev látek na e-shopu. A nestalo vás to ani korunu. Vy jste objednali jenom to, co si zákazníci si objednali, navíc vám to dopředu zaplatili, že jste neměli vůbec žádné riziko se božím, které máte na skladě. Jo, v podstatě taková jako zálohová faktura, akorát další dodací lhůtou. Má to problém ten, že až vám to zboží přijde, tak vám přijde 100 rolí látek, nevím, 5 tun, my jsme bydleli ve 4. patře bez výtahu, takže to tam dotáhnete a začnete to po nocích stříhat.
tady ten slide říká, vykašli se na investory, první hledej peníze ve své vlastní firmě. Prosím vás, tohle, co vám budu říkat, není nic, za co bych měla dostat Nobelovku. Jo, rozhodně ne. Neříkám, vykašlete se na investory, jako obecně. Ale pokud chcete investovat jenom proto, abyste měli peníze a už nějakou firmu máte a už má nějaký obrat, tak zkuste ty peníze najít první u sebe. Jo, samozřejmě, jak získat peníze? Snížím platy. Super, přijdete o lidi. Nebo můžete prostě zatlačit na dodavatele, přestanou dodávat. Ale tak můžete to zkusit, jo. Ale jsou i jiné cesty. A tohle je jenom k otevření té myšlenky toho, jak. Tak třeba úplně normálně se látky stříhají nůžkama. Že jo, je to docela logické, všichni stříhají látky nůžkama. Ale pak existuje něco, čemu se říká kotoučová řezací pila na látky, kterou používají pouze stříhačské dílny. A tak jsem jednu pořídila, říkám, super, tak to holky zkuste, holky říkají, tak s tím stříhat nebudem. Si uřežem všechny prsty a vykrvácíme a ještě to vybruje a dělá to různé věci, tak jim prostě vezmete nůžky, že jo. Tak. Troje nůžky stojí asi 6000 korun, ty nůžky na látky, jako ty, co stříhají, jsou fakt drahý. Taková řezací pila, která je ještě v takové liště, to, co jste viděli, tak stojí 10 000 korun, takže investice 30 000 korun pro 3 expedientky. Jedna expedientka nachystá 15 až 20 objednávek daně, průměrný počet položek v objednávce 10. Kdo toto neví, tak si to spočítejte, protože pak se nedostanete k žádnému jinému výpočtu. Myslím, u vaší vlastní firmy, u nás to jako máme. Tak, stříhání lištou je o 50% levnější. A zase, když použijeme ten jednoduchý vzoreček, jako bla, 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 co je zajímavý? Co je divného na výpočtu 20 000 děleno 12 krát 12 lomeno 10? Co to znamená? Dobře, nebudu to s vás tahat jako sklupatý deky, že jo? Je to to, že expedientka pracuje 12 měsíců, to je normální, že jo? Takže pokud stojí 20 tisíc, tak je to krát 12, beru jenom hrubou mzdu a beru, že jim skoro neplatím, málo komu stačí 20 hrubýho, že dneska. Takže tam je 12 měsíců, ale nakonec to vydělíme 10, protože ta expedientka, jako divte se, ale ona má měsíc dovolenou, že? A potom ještě ta expedientka si jako jednou za rok dovolí dohromady být za rok na nemocenské nebo na paragrafu, že? To se tak jako někdy stane. A takže když jako zase za mnou přijde nějaký e-shop a říká, já jim platím 112 korun na hodinu, říkám, fakt jo, prosím tě, tak dej mi jich 10. Takže takhle si to musíte vypočítat. No a potom přijdete na to, že vám taková lišta ušetří 1200 korun za den. To není úplně blbý. No a když máte místo 6 expedientek 4,5, 1200, blablabla, je to 500 000. To je dobrý, ne? Tak to se vyplatí vzít jako expedientka nůžky. Tím nechci říct, berte vašim lidem nůžky, protože asi jako nemáte látky, ale určitě každýho z vás napadne, jak by třeba mohl použít nějaký balící stroj a tak dál k tomu, aby ušetřil peníze ve své vlastní firmě. Protože každý mi říká, já říkám, doprčit, řekněte mi, proč nepoužíváte hentoť nebo tamtoť. A oni mi říkají, používáme, protože nám to takhle stačí. No tak stačí, že jo. Tak když stačí, tak stačí. Říká moje dcera, anebo ne. Tak, takže takhle jsme ušetřili 450 tisíc, máme tomu říkat, že jsme ušetřili, to zní líp, a potom nás to stálo 30, takže fajn. Potom tím, že stříhají tou lištou, takový to zelený hentoj, to je ta lišta, jo, tak vlastně stříhají fakt rovně, protože ta lišta jako je rovná, takže se nemůže stát to, co se děje nůžkama, to je ten druhý obrázek a řeknete si, no tak ježišmarja, centimetr, ne, tak plemlová, prostě nebuzerujte lidi. Ale ono je to 5%, jo. A když máte 4,5 expedientek a ty blablabla, bla, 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 vidíte výpočet, ušetříte 5%, tak je to 1 125 000 za rok. Takže jsme ušetřili díky nějakým blbým lištám, který můžou lidem ustříhat ruce za ten rok, kolik tam je. No za 3 roky, což je, dejme tomu, životnost lišty 4,5 milionu. Jo, mimo jiné, ustříhat ruce to nemůže, ona je tam krytka, to těm lidem vysvětlíte, tím tam ukážete, že to tam fakt nemůže ustrčit, to fakt nejde. Špagety, kdo má rád špagety? Přihlašte se, super, tak budete tlustí, protože je tam lepek. Tak, ale bez legrace. Tomuhle se říká špagetový diagram. A úplně normálně vám expedientka řekne, že si tu objednávku chce nachystat sama.
Jo, kdo u vás ve firmě chystáte objednávky tak, že prostě vezmete papír a teď ho od zvrchu dolů vychystáte? Ostatní nechystáte, nebo fakt to děláte takhle dobře, jo? Tak nic, tak to žádný objev. Takže normálně ti, co jste se přihlásili, takhle lítáte po celém skladu jako blázni od vrchu dolů. Jo, naše expedientka jsem spočítala, že naběhá za den 10,5 kilometru. Hezký nohy mají, hezky. Ale byl trošičku problém s tou efektivitou. Takže jsme zavedli něco, co je ten model napravo. Mimo jiné tohle, to zelený jsou regály, to modrý jsou stoly, na kterých se stříhá, to mentolový uprostřed, pozor, naše expedientka musí být jako hodně fundovaná, protože poznat mezi mentolovou, smaragdovou, tyrkysovou, všechny tady ty nuance barev, to nemůže dělat kdo. Každopádně, takhle teďka chystají tak, že ona se nachystá ten svůj box, až v tom boxu má nachystanou tu ten díl té objednávky, kterou tam potřebuje, tak to strká do těch kuliček, to jsou takové, no svařili jsme to z kary sítí, jo, takže bezpečnost práce především, jsou to takové jako velké skříně, kde se nastrkají ty objednávky a jak ta objednávka se musí chystat, tak se posouvá v těch různých segmentech dál a dál. Jak vidíte, ta expedientka se nalítá mnohem míň. Wow, super, si řeknete, ty jo, expedientky řeknou, paráda, paní Plemlová, musíme dělat 13 kilometrů denně, super. Obě, oni vám řeknou, víte co, no tak to je pěkný bordel, tady prostě v tomhle segmentu se zapomněla nachystat na žehlovačka, tam v segmentu souvčelu, zase neustřihla souvčel a kdesi cosi. Takže to bylo hrozně super, protože první den jsme vychystali asi o polovinu objednávek míň a z původních 16 reklamací měsíčně na jednu expedientku jsme jich měli asi 50 za let. Strašný prostě. Každopádně je potřeba se nevzdávat, tak když to píšou v každé ekonomické knížce a mimo jiné to říkali Baťa, tak je to pravda. Jo, jako kdyby to řekl pán Bůh. Takže jsme to zkoušeli, tak jsme vyrobili ten puntík nahoře, což je výstupní kontrola, takže expedientky vám řeknou, co? No tak se úplně zbláznila, ne? Tak teď chystáme 4 a jako nestíháme, tak budeme chystat 3 a ještě jedna tam bude stát jako trubka a nebude nic dělat, jo. Takže vy jim vysvětlíte, že to je výstupní kontrola, že ona má nějakou zodpovědnost, blablabla, blabla, a prostě se nevzdáte. No a konec to dopadlo takhle, že se zvýšila efektivita asi o 10% a hlavně se nám zásadně snížilo množství reklamací. Původně jsme mývali na expedientku za měsíc těch 15, teďka máme 1 až 2 reklamace, protože na tom výstupu to zkontrolují. Víte, kolik stojí reklamace na vašem e-shopu? Kdo ví, kolik stojí reklamace? Tak jako ti, co se přihlásili, to máte špatně, ti ostatní taky, protože to nevíte, a ti, co se přihlásili, to máte špatně, protože reklamaci nejde spočítat. Protože ten nasraný zákazník, jo, já mluvím zprostě, naštvaný zákazník stojí tolik, ale tolik peněz, že některého zákazníka můžete naštvat třeba 5x. On vás miluje, vy mu dáte ten dárek, pošlete mu tu hezkou krabici, má ten empatický produkt. Ale jsou zákazníci, které naštvete jenom jednou. Takže u nás, když průměrně každý zákazník nakoupí 15x za rok, to je taky dobrý číslo, to si taky zjistíte, a vy ho naštvete, tak o kolik přijdete peněz, když jsme si řekli, že průměrná objednávka je 1000 Kč. Přijdete o 15 000, takhle ji naštvete třeba 100. A to už je pěkný číslo, ne? 150 tisíc. Jo, tak tímhle jsme ušetřili 144 tisíc. Takže tady máte nějaký výpočet, šup, šup. Tak, a potom, jako můžete, nebo tak, a potom můžete třeba ušetřit na další věci, jako myčka. To je jasný, ne? Máme všichni doma myčku. Doma ve firmě myčku. Fajn, 2, super. Tak jak se umělo u nás na firmě nádobí? Paní Plemlová, to je úplně basic, ne? Tak si to umyju, když to trvá 2 minuty. Když máte 40 lidí a trvá to umýt 2 minuty, tak je to 80 minut, což je skoro hodina a půl, řekněme, jo. A hodina a půl jsme si řekli, že stojí 150 Kč stojí hodina, takže 225, počítám to dobře, krát 250 dní. Jo, taky dobrá úspora, ne? Za myčku. Nemluvím o tom, že každá expedientka 2 minuty čeká, až teče teplá voda, že jo. Až vyteče ta teplá voda, tak si umyje ten talíř. Pak hledá utěrku hledá ve skladě, protože utěrka je masná, že jo. Pak si jde umýt ruce, protože má i masný od té masné utěrky. A pak jde teprve expedovat, takže to nejsou 2 minuty, ale je to 5.
potom jsme koupili něco, jako je přemotávací stroj. My si říkali, tyjo, 150 tisíc, tolik peněz to v životě nedám, to je hrozný. A potom tady vidíte vzoreček na přemotávací stroj. Předtím přemotovávali látky dvě exponentky pro představu, tak vám přijde dvoumetrová šíře látky. S tím, jako ta exponentka nemůže takhle chodit po skladě, že jo, teď to je jak slon velký. Takže se to musí přepůlit a přemotat. Takže jsme to přemotávali ručně. Ono taky ručně, protože když máte jako sklad to 300 metrů čtverečních a tohle zabere 50 metrů čtverečních, tak jako nemáte moc jiných možností. Ale každopádně tohle je návratnost. Další. Nekupujete eura skrz nějakého zprostředkovatele nebo si prostě platíte v eurech z eurového účtu. Další úspora. Smlouvy na poštovní. Si řeknete, ty jo, co mám jako dělat? No nic, tak naše obchoděčka volala všechny firmy a říkala jim, dáte nám slevu, oni řekli ne. Jsem tam zavolala a říkám, víte co, tak buď 5 koruna na balíku nebo nic. Tak 5 koruna, takže úspora. Tak, a potom si třeba pořídíte něco, jako je balíkobot, a o tom jste už slyšeli. Takže tady tyhle blbosti další, jako myčka, tak 2 700 000. Tak, potom tady jsou 3 e-shopy, které jsem zkoušela, teď jsme na ShopTetu, na e-shop, rychle na Flairu. Spousta lidí se mě ptá, v podstatě každý den mi chodí nějaké dotazy, proč jste na ShopTetu, proč nejste na e-shop rychle, proč nejste na Flairu. Tak na Flairu jsme si to řekli, e-shop rychle, ShopTet, obě dvě platformy jsou skvělý a ta ShopTet je skvělá pro větší firmy. A e-shop rychle je fajn pro malé firmy, protože za stejné peníze nabízí mnohem víc muziky. To znamená, pokud jako háčkujete doma čepečky, holky, že jo, po večerech občas, nebo nějaký, jako šijete malý bodička, tak asi e-shop rychle bude stačit. Máte tam vlastně full všechny funkce za těch 250 korun. Pokud ale vás to háčkuje 15, tak už doporučuji ShopTet. Já nejsem programátor, nechci se do toho pouštět, ale tak jedna třeba ze základních věcí. E-shop rychle, nevím, tak už třeba nejsem aktuální, jo. Neuměl přijímat platby. A tak účetní, že jo, říká, ale prosím tě, mi to nedělá problém, protože naši paní účetní nic nedělá problém. To nedělá problém, já to klidně jako ty platby pospáruju, já s tím nemám zásadně jako nějaký stresy. A tak jsem si říkala, tak asi když nemá stresy, tak já tak nemám stresy, že jo. A ona jela na dovolenou. Takže už jsem měla stresy i já. A pak jsem jako třeba zjistila, že ty platby páruje 1 hodinu a půl až 2 hodiny denně. A blbý je, že účetní nestojí 150 na hodinu. Takže třeba proto e-shop rychle. A tím chci říct, přemýšlejte o tom, co od svého biznisu do budoucna chcete. Jo, protože potom nastavujete, a hned nemluvím o e-shopovém řešení, ale nastavujete všechny systémy ve firmě. Jako ve chvíli, kdy už prostě musí tam sedět 3 lidi a párují platby, tak už je to problém. To už jste to udělali pozdě. Jo, a musíte přemýšlet dopředu a tak já na to něco pustím, jo. A slyšíte, co bude potom? Slyšíte to, že jo? A Mozart říkal, že když se ráno zbudil, tak slyšel celou novou symfonii. A pokud vy neslyšíte celou symfonii svého biznesu ráno, když se zbudíte, tak je něco špatně. Tak prostě nejste Mozart. Sorry. Jako sorry. Sorry. Takže to je jenom taková jako... Jsem chtěla vypadat jako chytře. No. A potom druhá věc, a cítí to všichni lidé ve vás ve firmě? Jako ví všichni ve firmě, co vlastně od toho biznisu chcete? Ví vaše expedientka, kolik má nachystat objednávek? Jako přijdete za ní a řekneš, ty jo, Jaruš, dneska špatně, anebo dneska Jaruš výborně, dneska 21, super, prémie příští měsíc. Jo, to je hrozně důležitý. Pokud nevím, kam jdu, tak tam jako z nejvyšší pravděpodobností nedojdu. Pokud jdete na výlet do blízkého lesa, tak to se asi nestratíte, asi tam i dolezete, že jo? To je jako, pokud si nic nedáte, to dáte. Takových 2-kilometrovou chůzi do práce. Ale co když chcete jít na cestu, která má trvat 3 000, 5 000 kilometrů? Má to dělat 30, 40, 50 milionů business obratu měsíčně. To už asi potřebujete nějaký plán, že jo? Kdo má finanční plán? Výborně, v táboře všichni. A kdo vede manažerské účetnictví? V tom táboře jsou ty lidi ale šikovný. A potom tam kolega vzadu.
Manažerské účetnictví. Říkáte si, tak Ježíši Maria, stačí jedno, ne na ty nervy. To úplně jako stačí. Ale běžné účetnictví vám říká něco o minulosti. Říká vám, že jste koupili metr sovčelu za tolik, prodali jste za tolik, expedientky stály tolik a říká vám, kolik máte zaplatit DPHčka našemu panu X a tak. Ale neříká vám nic o budoucnosti. Proto je potřeba znát ten finanční plán. Proto je potřeba, aby všichni ve firmě věděli, co chcete. Protože jako když to nebudou vědět, tak nebudou dělat to, co chcete vy. A nebude to prostě fungovat. A budou mít typickou větu, která je v UNO zakázána. Děláme to tak 2 roky, já nevím, co ti na tom vadí. Tak, takhle vypadá náš finanční plán, když vidíte tady dole. Já miluji tabulky. Vidíte dole, že je udělaný až do roku 20. No, nejde to vidět, ale je to tam. A jsou tam taky jako různý čísla, protože to nejde vidět, tak já vám to povykládám. A to jako, neděste se, není to tak hrozný, jak to vypadá. Abyste mohli udělat finanční plán, tak potřebujete vědět příjmy. To je jedno číslo. Výdaje, kolik potřebujete sledovat výdajů? Jaký jsou největší výdaje ve firmě? Takže existuje něco, jako čemu se říká Paretovo pravidlo. To znamená, že hlídám jenom 80% všech výdajů v celé firmě. Tak jsou tak 4 možná. A já miluji tabulky, tak jich tam mám 10, jo. Ale prostě 4. Takže je to 5 čísel, který si narvete do 2 sloupců. A potom to jako zduplikujete. A pak házíte machra, že to máte do roku 2020. Jo. A co je teda na mém finančním plánu nejdůležitější je, že mi tam vyskakuje průměrná režie. A tohle už nebudu potřebovat, tak já vám vysvětlím jednu věc. Víte, proč většina e-shopu se, nebo firem se krásně rozjede a potom jako spadne na tu pusu? Protože nemají tohle. A je to proto, že nepočítá, většina podnikatelů nepočítá svou mzdu do nákladu. Říká si tak, když to vyjde, tak to vyjde. Že jo, anebo si říká, tak já ještě pracuju, mám svůj příjem a pak jako to nějak vyřeším. Jenže je problém ten, že většina podnikatelů pracují za 2. Kdo nepracuje za 2? Všichni makáme za 2, výborně. Tak. A tak jste 2, co makají za 2. Takže děláte za 4. Takže když máte 200 000 obrat, makáte tam 2 za 4, nemáte žádný náklady, to je super, ne? Si říkáte, tyjo, to je tak super, já udělám 200 000 obrat a mám prostě 30% marži a zůstane mi 100. Blbost, jo, ale jsou lidi, kteří si to takhle myslí, protože je rozdíl mezi marží, reží, přirážkou a takovýma věcma, ale prostě počítejte jenom z marží, budete to mít jednodušší. Takže potom jako se stane to, že mají fakt z pekla štěstí a nedělají obrat 100 tisíc, ale dělají obrat 200 tisíc. A víte, co se stane? Že oni za těch 100 tisíc, v té hladině 100 tisíc, dělají tu práci za 4. Ale v té hladině za těch dalších 100 tisíc, ti další lidé nebudou makat za 4, budou makat za 2. Takže už musíte zaměstnat ne 4 lidi, ale 2x2 lidi. No a když máte štěstí, tak vám to roste, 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 až jste v insolvenci. Jo, takže tohle to jsou důležité věci, které potřebujete vědět v tom finančním plánu. Takže důležité je jedna věc, počítat svoji mzdu. Pokud mám 16 hodin denně, tak potřebuji tam spočítat 2 lidi. Takže tady nahoře máme plánované, abyste věděli, to světlý, to je plán, a to tmavý, to je realita. Plánujete teda obraty, případně zisky. Když plánujete zisky, máte tu tabulku trošku složitější, máte tam více neznámých. Takže naplánujete obraty a teď víte, že jedna expedientka nachystá za den 20 objednávek. Jo, jedna objednávka je za 1000 korun, to je 20 000 korun. Kolik potřebuje expedientek na x objednávek? Na, jsem říkal 100 000. Kolik potřebuje na 1 000 000? Ukažte číslo na ruce. Ježíš Maria, trojčlenka, 5. Jo, ale vy počítáte, že vypracujete za 2, že jo? Ale potřebujete jich 5. Takže 2 lidi dotujete. Jo, a takhle si to jako rozprostřete, kolik potřebujete expedientek, uděláte si nějaký průzkum, potom víte, že dotujete poštovné, že každou druhou objednávku dotujete na poštovném. Spočítám množství objednávek, spočítám cenu poštovního, vydělím 2
A takhle si to tam dám. Dám si tam poštovné, dám si tam náklady na reklamu, které třeba dám si nějaký koeficient růstu. Mimo jiné tam máte režie, co se týče obalového materiálu, pak tam máte třeba nájem. Jsem viděla finanční plány na 20 let dopředu, kde byly pořád ve skladu za 6 tisíc. Paráda, ne? Si říkáte, ty jo, jste narostli do tržeb 6x a máte furt stejný sklad, tak to taky jako není dobrý. Takže zase musíte tam plánovat ten sklad. Ten sklad je zajímavý v tom, že třeba kdo ví, kolik stojí metr čtvereční jeho skladu? Fajn. Takže když prodáváte vatelín, který je takhle obrovský, jo, protože vatelín bunda, že jo? Tak on je takhle obrovský a na něm 100% marž, jako paráda, ne? Akorát metr stojí 100 korun. Jo, takže z toho máte tak třeba, dejme tomu čistýho 30 korun, ten metr čtvereční toho skladu stojí 300, že? Takže ve chvíli, kdy si zapláskáte sklad vatelínem, skončili jste. Nebo prostě musíte bydlet potom i ve skladu. Takže to je jako hodně důležitá věc, na ten sklad nezapomínat. Ale ten růst, abych neřekla, že je negativní, jako teď si řeknete všichni, Ježíška, šlu na to, propouštím lidi, má jednu zásadní výhodu. A to je to, že jsou takové režie, které se rozpouští a jsou stále stejný. Účetní, budete mít stále jednu. Pokud budete Prometheus, což znamená, že budete člověk dříve myslící, tak budete vědět, že ta účetní bude potřebovat párovat ty platby. Pokud to uděláte včas a dáte jí tam automatiku, připlatíte si za automatiku, tak vám bude stačit na 10 let jedna účetní. A tak stejně na skladovací systém, stejně na faktury a stejně na všechno ostatní. Takže tady tenhle ten náklad se vám třeba rozprostře do většího množství objednávek. Teďka musíte počítat, že vychystat objednávku vás nestojí jenom tu objednávku, jenom tu expedientku, ale i ten sklad, i tu účetní, i tu reklamu, i já nevím, všechno možný, i ten love brand, to srdíčko, že jo, co tam cpete na Facebook, jo. Takže všechny tady tyhle ty položky si tam musíte napočítat. A potom to jenom jako vezmete, celý ten finanční plán zduplikujete do 3 let a dáte si nahoru nějaký koeficient růstu. Tak obvykle je to třeba 20%, že bychom chtěli růst, takže si tam nacpeme těch 20% a vidíme, buď, že za 3 roky jsme v plusu 4,5 milionu, to vám vyjde tady dole vpravo, ta je hodně oblíbená, tady ta tabulka, tady ta malička, tak tam vám vyjde, že v roce 2021 jste 4 miliony v plusu, anebo vám taky vyjde, že jste 4 miliony v minusu. A to je dost dobrý, jo? Každý by si přál vědět, kdy umře, tak vy to víte dopředu, že jo? Tak buď si něco uděláte, anebo si najdete kamaráda na nějakém pěkném úřadě, který vám to potom zařídí, aby to nemoc nebolalo. Takže to je asi k mojí přednášce všechno a poprosím vás o dotazy. Máme jich tam hromadu, bojím se, že nestihneme všechny, tak pojďme rychle na to. Kolik máte denně měsíčně objednávek při zmíněných obratech? Tak máme denně na jednom e-shopu kolem 100 až 150 objednávek, na druhém máme 200 až 300. Teďka otázka na tělo. Proč posíláte do srovnávačů zboží a produktových interátů ceny za 10 cm a ne za 1 metr jako ostatní? Tak protože ostatní to taky nedělají. Je potřeba se tam podívat pořádně. Jo, proč jsme začali prodávat na 10 cm je důvod ten, že to udělá na naše největší konkurence a tím pádem jsme nebyli ve srovnávačích. Dalším důvodem je ten, že u nás nakupují maminky a já jsem sama matka, takže si to můžu dovolit říct. A ono, žádná celá 7 metrů je pro některé maminky dost složitý. Takže takhle koupí 70 cm a má to. To jsou takové dva důvody. Proč používáte hromadné objednávky, kde prodáváte skoro za nákupní ceny a tím kazíte tržní ceny? Tak to jsem vysvětlovala v tom slajdu, který tam byl. My si domluvíme s naším velkoodběratelem 10% slevu. A tomu zákazníkovi dáme 8% slevu. Takže my jsme v podstatě na svým, plus minus. Další výhoda hromadné objednávky je to, že ten člověk si nekoupí jenom ten součas hromadné objednávky, ale pak si vám tam koupí třeba i nějaký ty ležáky, ostatní zboží a tak dál. No a je to trošku levnější než PPCčka. Spočítala jste si někdy, kolik byste ušetřila, kdybyste nepočítala, kolik ušetříte? Tak já si myslím, že když jako dáme za to znamínko plus minus, tak je to přesně ono, takže to je asi 4,5 milionu za rok.
Jaký máte poměr dobírek a nepociťujete problém s nepřevzetím zboží? Ne, vůbec ne. Naše zákaznice u Novačky nás milují, ty přebírají a dobírek nevím. Já fakt tohle jsem nikdy jako, tohle jsem neřešila a je to škoda, proč bychom na to mohli dost ušetřit, protože za dobírku účtujeme 40 korun a stejná 23. Jakou značku přemotávacího stroje používáte? Jako sorry. Jako sorry nebo sorry jako? Nebo tak. Tisknete si látky sami nebo je kupujete? A kdo má tady ten e-shop s látkama? Každý už teďka. Paráda. Některé látky si tiskneme sami a některé kupujeme. Ono totiž, ten stroj na potisk bavlny stojí 4,5 milionu, kdyby to někoho zajímalo. Ten na potisk polyesteru, který my používáme, stojí 1,5 milionu. Navratnost je asi 15 let. A kolik byste ušetřila, kdybyste si ho koupila? Máte spočteno? Dobře, dobře, tak my vás pozvem příště zas. Kde je ta hranice skončit zaměstnání a věnovat se podnikání naplno? Můj podnik uživí. Kdy vás podnik uživí, no tak uděláte si ten finanční plán, tam si rupnete tu svoji výplatu, ono vám to vypadne nebo ne, že? Jak byste řešila to, že cítíte potenciál ve svém podnikání, ještě vás to neuživí a zaměstnání vám časově zabraňuje v růstu toho podnikání? No tak záleží, kolik dětí živíte, že jo, tak musíte počítat s nějakýma ztrátama. Dobře, dostačují vám funkce ShopTetu nebo používáte další CRM nástroje? Používáme občas ledasco a já mám ráda tabulky, tak já mám na všechno makra. Jo, takže... Zvedl vám váš biznis hodně sebevědomí? Chci, jo. No, tak teď jsme měli v pátek čojku, tak to bylo dost blbý, jako. 7 hodin kontrola z čojky doporučuji na spadnutí sebevědomí. Tak přečteme si tady všichni v duchu poklonu a podíváme se na další dotaz. Kolik máte zaměstnanců na plný úvazek a při jakém obratu? Teďka jsme na těch 40 a ten obrat, jak jsem říkala, tenhle rok vyjde asi 40 milionů. Proč to neuvádí ta pěkná moderátorka? Myslíte tu z vedlejšího stálu, anebo to, co tady byla loni? Tady někdo nemá fantazii. Ta z loňska je drahá a ta vedle je vedle, takže tak. A na mě to zbylo, já jsem si vytáhl nejkratší sirku. Máme ještě 2 minuty, já myslím, že stihneme všechno. Plánujete zapojit své děti a udělat z e-shopu rodinný biznis po vzoru Tomáše Bati? Já si myslím, že Marie Terezie udělá jednu zásadní chybu, a to, že zakázala dětskou práci. Že moje děti už e-shopu pracují. Teďka třeba aktuálně každý den, tak třeba do 10, mi pomáhají separovat na žehlovačky, protože je to fakt mazec. Tak opatrně s prstama v tom stříhacím stroji. Jo, jo. Jak se děti jmenují, to myslím bylo v té prezentaci, ale někdo to možná nepochytil. Anna, Marie, Tomáš a Teodor. Jako tady nějaký budoucí otec? Ne, tak ne. Co vás po těch 2 letech nakoplo jít dál a nevzdávat se? Tak po těch 2 letech, kdy jsme byli v obýváku, tak to narostlo natolik, že jsme museli prostě už z toho bytu odejít a to spíš myslíte ten rok, kdy byl problém, že ten manžel mi zrušil všechny skladové zásoby a byt a kdesi cosi. No tak jako zkusili jste hledat zaměstnání se 4 dětma, jako já jsem nezaměstnatelná, takže jako smůla navíc, když jim řeknete, že nejmladší má 3 měsíce a to starší už má rok, jako takže tak. A poslední dotaz, jaké je číslo tady v té tabulce vpravo dole, jaký je očekávaný obrat? Já jsem byla skromná, tam je asi 67 milionů. A zisk? Zisk, tak to si nepamatuju, to bych kecela, ale měl by být velký. 7,5 milionů. Tak asi. Výborně, děkujeme za přednášku, odpovědi. To byla Petra Plemlová.